Tommy Show. Takže čau lidi, vítám vás u další Tommy Show. A dneska zavoláme Multimanovi. Je divný, že Multiman je více muž. Nevadí. Takže jdeme na to. Volaný účastník není dostupný. Prosím, to vám fakt mám věřit. Později. Prosím, zavolejte později. To si děláš ze mě srandu. Volaný účastník není dostupný. Drž hubu, krávo! Já ti napálím. Takže jak jste si mohli všimnout, volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. Tady to slovo mě začíná srát. Hodně mě začíná srát. Takže já se s vámi loučím, pro dnešek to nějak nevyšlo. Nevadí, volaný účastník není dostupný. Zavolejte později, zavoláme později. Nevadí. Takže se mějte a čau. Tommy Show.